Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes, jak můžete vidět, jsem tady Vojťas. Dneska jsme tady na reakční na Shopaholic Adele, přátelé, protože by vás to mohlo zajímat. A víceméně má tady strážce internetu nějakým stylem o Adele, hledá nového chlapce. Nevím, jestli to je tak. Takže asi tak. Podíváme se na to, jak to komentuje a tak dále. Pak řeknu i svůj názor, víceméně, jak já si to myslím, a tak dále. Mankové. Takže Melonkové, píše mi to, jste v přímém přenosu vysílání. Takže Melonkové, snad mi vidíte, slyšíte, snad to je všechno v pořádku. Každopádně Melonkové, dneska to bude hodně vyostřený klasicky. Už tady vidím dokonce první podporu, děkuji moc, Emil 220. 2,49 eur. A už má podporu, přátelé. Strážce internetu má podporu. Jak vidíte. Pozřeme se dnes Jimíčkovi na zoubky. Ano, Melonkové. Zkontrolujeme dneska jeho žluté tesatost. Dobrý. Slouchejte pozorně. To... Jimíček takzvaně se trošku počurinkoval, Melonkové. Jimíček. Je úplně v prdeli. Takže jak vidíte, tak víceméně asi má stažený bobky, přátelé, takže... Myslím si, že tohle ten kyblíček mu pomůže, aby náhodou neměl po... Dobrý. Ale já myslím, že já s tímhletím začnu a doufám, že se přidají i ostatní. Takže Melonkové, poslouchejte pozorně. Nové aktuální konverzace. Přátelé, já bych to teda nechtěl takhle komentovat. Myslím, že bychom se mohli podívat nové aktuální konverzace a dali. No... Před jedním rokem. Já to nevidím. Ne, to není ono. Melonkové. Takže Melonkové, dávejte pozor, Melonkové. Vyjádření žebráka Jimmyho Zdenky. Iveta Gurská, 10 euro, díky moc, Ivetko, moc si toho vážím, díky moc. Já si myslím, že bohužel teda jsem to nenašel, omlouvám se. Já si myslím, že tady Jimmy žebrá zase o peníze, víceméně to je jasná věc. Adela se možná vrátí k nám, možná nevíme. Nevíme, jak to bude s Adélkou. Adela má nového chlapce, tak nevím. Takže Melonkové, počkáme jakoby ještě chvilku, jo? Potřebuju, aby vás tady bylo co nejvíce, Melonkové, jo? Takže prosím, lajkujeme. Lajkujeme, jasný. Strážce internetu taky trošku žebrá tady víceméně o ty odběry a lajkování, samozřejmě chápu, je to jeho biznis, samozřejmě. Takže sdílíme to. Trošičku menší biznis. Potřebuju vás tady co nejvíce. Páně Melonkové, další věc, ke které jsem se jako ještě nevyjadřoval podle mě, a to je to, že shodou okolností pod mýma videama mi chodí v posledních dnech velice zvláštní komentáře, které jsou hodně útočné proti mé osobě, proti mé tvorbě na internetu, a shodou okolností se zastávají Jimíčka, chválí ho tam, vychvalujou, zastávají se ho tam. Melonkové, přijde mi jako minimálně... Omlouvám se, mě teď tady vyrušil... Omlouvám se za incident, přátelé,
incident, se omlouvám, jdeme dále na reakční. Je zvláštní, že to píšou většinou lidé, nebo účty, které shodou okolností byly zaregistrované na YouTube jenom pár dnů nazpátek. To je zajímavý, kolik komentářů nějakých lidí, když používat fotky. Dobře, ček, komentuješ. Já už těším se na jeho vysílání, nějaké podmínky TikToku. Ale tenhle týden jsem na to doplatil a vzali si mě do úst, bohužel reakční kanály. Reakční kanály, prostě Jimíčku, Jimíčku, už se těšíme, až natočíš videjko, aby jsme věděli, co a jak je dal, nějaký drb musíme nahnat, přátelé, musíme ohledně Adélky, Adélka, víceméně teď nenatáčí videa, Jimíčku, to jste si asi všimli. Hlavně neplakej, jo, pokud chceš plakat, Jimíčku, já ti... Takže dneska, mluvám se, Tady nabídnu, mám tady kapesníky, jo, Jimíčku, takže pokud jakoby chceš plakat, nabídni si kapesníček a nebreč. Jo, prosím, děkuju. Okay. Takže tak. A i na mě došlo. To bude ta karma. Jo? Já na ní nevěřím. Já ani nevěřím. Tak co? Já zrušuje několik pravidel TikToku a myslím si, že by to měl někdo prověřit, Melonkovi. No, já si myslím, že ten Jimmy má nějakým způsobem problémy ve všem, ve financí a tak, a prostě je to tak, jak to si myslím já. Někdo by to měl zkontrolovat. Já samozřejmě pádám žádným věcem, každý z vás je dospělej své právě. Já potřebuji Adélu, aktuální pro ty, kdo by chtěli řešit. Jo, Fat Dad to má. Pravopis, že se Adéli zlepšil, tak ona se naučila hlasovky, ne hlasovky. Ona se naučila hlasovky, ty pčo. Textový zprávy nahrávat. Jo, textový zprávy nahrávat, lol. Nahrávat, slovně. Jo, proto to vypadá lépe, než když je vypisovala. A je to tam pěkný. Odpověď na Lipně je to nádherný. Ale já jsem si byl úplně jistý, jo. Pokud sledujete moje videa, moje predikce jsou na 95% vždycky jakoby popravdě. Ale tak jako víceméně v tomhletom, když si to vezmu, tak je to fajn vědět o tom tyhle ty věci ohledně ty Adély, protože tam jsou jenom konverzace teďkon. Víceméně, když jste se mohli podívat, tak je to tak, jak to je. Vždycky, jak to říkám, jo, tak se to stane. Mně bylo úplně jasný, že to Adéla prostě nevydrží. No tak to je jasný, že to nevydrží. Ona potřebuje nějaké stylem být na YouTube nebo být na TikToku, prostě být středem pozornosti, tak proto to je tak. Takže se nám vrací Adélka. A že dříve nebo později stáhne barůčko a hnedka půjde hrát nějakého chlapáka a podobně. A však jo, však proč by chlapa nemohla najít víceméně, aby jí živil víceméně, takže tak, to řeknu. Prostě Adéla si nenechá od nikoho diktovat, poroučet, co má? Jo, ona si nenechá diktovat a poroučet, no tak to je jasná věc, ne, tak co by dělala u rodičů, když může víceméně být s nějakým chlapcem nějakým? Má dělat, co nemá dělat, jako Adélu prostě do práce a do normálně. Adélu normálně do práce nedostaneš, protože není normální ten člověk, takže víceméně, když to vidíš, tak Adéla bude furt stále, neustále dělat TikTok, to jí nejvíc živí, myslím si, že to tak je. Života na léčení prostě za mě osobně nikdo nedostane, pokud Adéla by se měla léčit, tak musí učinit ne z nátlaku, ale ze své vlastní vůle, což Melonkové, toho se asi nikdy pravděpodobně nedočkáme. To asi ne, strašce internetu. Ale jede se tam dlouho, anebo do Rakouska se jet koupat, nechám to na tobě. Do Rakouska se odpověď koupat. To záleží, odkud se jede. Ona, když ti to řeknu, zůstane to mezi náma. A on, komu bych to měl říct? Ona, nikdo se nesmí dozvědět, s kým si... Už mu to tam cinká internetovýmu strážci.
píšu a nesmí vůbec nic o mě být na internetu. Nikdo se nesmí nic dozvědět. Nesmí se nic dozvědět. Přátelé, toto je normální. Na internetu se teď nesmí o ní moc spekulovat, protože má strach víceméně. Ale víceméně se nám vrátí tady Adélka. Já si myslím, že jako Adélka bez toho, aniž by si nenašla chlapce, bez toho, aniž by byla nějaká kritika, bez toho, aniž by dělala TikTok nebo nedělala. Když to nebude dělat, tak nemá žádný příjem, takže víceméně ona nepůjde do práce. Ona už bude tady prostě s náma na internetu. A tím líp pro strážce internetu, tím líp pro nás jako reakční kanály. Budeme jí drbat víceméně. Ne, kecám. Třeba si najdeme někoho jiného samozřejmě. Akorát teď se to trošku stáhlo, takže víceméně nevíme o Adéle nic moc informací. A je to tak. Funkové. A je. Je to bude jenom mezi náma. Tady je prostě konverzace té Adély a tak dále. Víceméně já tady nebudu víc to rozebírat, protože máte tady strážce internetu. Myslím, že jsem řekl informace veškerý tak nějak jako relativně. Teď jsem se trošičku zdržel tamhle voláním telefonický s manželkou, protože se chce vrátit domů s dětma. Takže asi to takhle řeknu víceméně, takže já to takhle shrnu a uvidíme se samozřejmě u dalších videíkách, ale akorát, že teďkon momentálně jsem chtěl natočit video a zrovna mi přijdou děti, takže trošičku se omlouvám za to. Takže Adéla hledá nového chlapce, jak jsem říkal, jak jsem to shrnul. Bude to furt stejně, stále Adéla takhle žít, takže asi tak. Dejte mi lajčík, odběr, budu se těšit na další videjko, trochu jsem to zkrátil, omlouvám se, ale už budu muset opravdu jít za svojí manželkou, mám děti, takže musím hlídat a nechci tady jako, aby tady byly nějaký pokřiky a tak dále dětí. Ale se těším na další video. Doufám, že uděláme nějakou reakci další na Adélku. Podívám se na víc videí, nejenom tady ze strážce internetu samozřejmě. A budu se těšit na další video. Zatím se mějte a ahoj.